Matthew, where you go? Mateo, where you go? Market. I can smell a horse. You smell the poo? Čau. Kde jste, Luca? Haha, je tady. Cítíš, jo? Pojď sundáme pundičku. Ondra ti sundá, jo, je teplo. Haťo? Děkujem. Kde je tata, Eva? Města ty noci světlo přebývá, miluj mi ho trochu, Kristýnko. Ještě než nekala fiala v zahradě, ještě je tvůj úsměv, Kristýnko. Máte ráno snadní je na snadě, smírno při s tebou. Matthew, Denisa. Máte ráno snadní je na snadě, chci mít noži s tebou. Koukej dovnitř. Kristýnko. Horsey. See them? Já děkuji. Hi, Horsey. Hi. Mommy. Škoda, že Denisa nemá ještě čas. Já jsem si chtěl zaspět vlastně s ní tu písničku. Tu skládanku. Děkuji moc. Dáte si? Jo. Bere paní kartu. Pepí, zaptejte. Ty jo, to je průser, to byl průser. Já mám teď. Já mám taky. Ale tady je paní asi profesionální fotografka. Kde? Tady? Dobrý. Proto potom najstecký stájí přes noc. Příspěvek je zcela dobrovolný, nemusíte nechávat nic a všechno, co se vybere, tak je potom na Julinku. Dám si to potom do fochu tam k ostatnímu. Chcete dělat fotku společnou? My ještě máme půlku zbytek tam. Rodiny tam, takže se možná... Tak si ještě zastavte, dobře, dobře. Jdeme si to celý projít. Celý si to jdeme projít. Máma by se zbláznila. To nepřeveze tebe. Jo, převezu, já se pak podívám. Andělky, hele, další. Tady můžu stát u každého stánku, chodit nakupovat, jo. Hele, face painting. Zase, co to je ten QR kód? Jak to, že my to nemůžeme používat? Nevím. Nikola to používá taky? Jak se to používá? Normálně do banky. Ale my ty QR kódy nemáme? Česká banka. Ani Revolut, že jo? Dobrý. Takže mašinky. Tam na tu mašinku. Tam na tu mašinku. Tak nás tady tak najdeš.
Ten Mateo furt... Mějte se na slé. Drž se, Eli. Chodíš? Jo, jo. Tak mi to pošleš, ne? Já ti pošlu, to se stříhám. No to vidíte. Asi stejnou teda je tam. Chceš jenom fotku nebo? Zase si žere. I'm full. Come on, finish your hot dog. And my little You one. gotta go collect your dragon. I wanted them with mamas. We gotta go collect your dragon. Well, really, they're tall.